panenka, viď? Že? Že jako panenka? No, protože se jí víc líbíš. To je dům, kde bydlí moje mamka s taťkou a bráchou. Bazén. Segra. Ahoj. A tady máme mýho tatínka, který rozdělal. Jo, oheň? Tatínka, jo, ty čo, ten to spálil. Ne, to spálila babička. Tady je můj tatínek, babička, ještě jeden. A babi, babi, ty jsi to spálila. A budeme grilovat. Terka je tady. Já ne, tady. Udělám video. Jak jsem byla u rodičů v Čechách. A ještě musím ale natočit hlavní agenty. Kačenku a tu. A Necku. A ještě Martina, moje máma. Martin a malej Martínek, veď Máťo, ahoj. Ahoj. Budeš na videu, jo? Budeš, veď? A Mimínko taky, hele, takhle. Mimínko bude na videu. Veď, Mimí bude na videu. Dej kat kůže. Jo. A vele jako je náhle. Vy? No. Ty jsi ještě malinká, vy. Vala je jak tankista v čepici. Ty jsi ještě malá. No, Mimi, vy. No. To víš. Její malá. My máme samý velký nebo malý čepice. My nemáme žádný akorát. Ty zimní teda, jako ještě jsou akorát. Ty jsi dostala čepici. Dostala jsi čepičku. Usmíj se na mámu. Vidívala se to úplně mňuklá, viď? Dostali? Jo, vy máte stejný chlupatý. Hele, to jsou úplně stejný chlupy. Já vím. To je série. No, to je dobrý. Já jsem si tam napsala A, aby jsme viděli, koho to je. No, to je šikovný A. A ty máš kol? Ne. Ty máš míčku. Tak to si dobře poznáte. A jahůdky, jaký tady má babi, viděla jsi? A tady jsou rajčátka. Kočka je tady. Vidíš? Píčí? Se tam válí? Tak se tam potom vtrhne a při se oni budou prát, jo. Kočka jestli. Budete takhle hrát, jo? Byl hezký méďový. A to se mi líbí, ten bárek, co se udělali fakt dobře. Okay. Tak co to máme dobrýho? Klobásku. Co nechceš? Klobásu? To kdy nevěř. Co to si dáš? Budeš jíst nebo nebudeš? To bude vypadat.
Děde je rozčítané. Deníku, ahoj. Ahoj, ty obrázky. Anetko, tady se slyšíte.